dnešek se zapíše do historie města jako významný den. Proč? Dnešním dnem jsme, jak si uvedli, ono je to takový trošku zvláštní výraz v případě hřbitova, ale uvedli jsme do života vlastně opravený městský hřbitov, který si to už zasloužil, protože za posledních 40 let tam neproběhla žádná údržba, žádná rekonstrukce. Ten hřbitov proběhl rekonstrukcí hlavní zdi, byla tam osazena nová brána, nová studna, zřízena vsipová loučka a městská hrobka. Samozřejmě doplněno novými cestičkami a celý areál byl upraven tak, aby teda vyhovoval té podobě, kterou jsme si představovali. Jak probíhala návštěva kardinála Duky v Sázavě? My jsme spolu s Hutí František nebo s firmou Cesty Skla se domluvili, že bychom tu návštěvu pana kardinála si tak jako rozdělili na půl, protože samozřejmě je to návštěva velmi vzácná, která se dojednává půl roku dopředu. Takže pozvání pro pana kardinála bylo odesláno někdy v březnu a ten termín byl velice pracně domlouván. Takže jsme se v podstatě podělili o tu jeho osobu a o jeho návštěvu tak, že pan kardinál jednak posvětil ten náš opravený hřbitov a jednak posvětil Huť František, a to, nebo Pec František, která se nachází v areálu Huti František, nově zrekonstruované. Zase je to projekt, který se prolíná jak do města, tak jako směrem k tomu projektu Cesty Skla. Jaký byl účel vaší cesty do Sázavy? Účel cesty byl mnohonásobný. Jednak to byla bohoslužba zdejšího chrámu na základě i toho, že zde nastoupil mladý kněz, tak aby ho trošku povzbudil. Jednak to byla také i zdejší sklárna, muzeum, ale bylo to také požehnání rekonstruovanému hřbitovu, kde jsem měl možnost vidět, že městečko Sázava v tom krásném sázavském údolí žije, protože tam, kde je zájem o hroby předků, vím, že je také zájem i o budoucnost. Takže v tomto smyslu, jako, myslím, že to krásné počasí vypovídá něco o kráse taky zdejších lidí. Co vás zaujalo při návštěvě hutě? Tak já musím říct, že je to nádherný způsob, jak zrekonstruovat starou technickou stavbu a říkám si, zda toto půjde jednou s těmi velkými skladišti okolo Prahy. Už jste nikdy žehnal sklárnám? No, tak já se vám přiznám, že to je asi po druhé v životě. Často jezdíte po regionu a setkáváte se s lidmi. Co to pro vás znamená? Co to pro mě znamená? Pro mě to znamená několik jaksi věcí. Jednak určitou zpětnou vazbu, protože ve většině případů po bohoslužbě je diskuze s lidmi, kde si mohou tedy položit otázky podle toho, jak se odváží. Někteří jsou odvážnější, někteří méně. A pak je to tedy poznávání středních Čech, které já neznám. A já vidím, že nepočítám-li Prahu a hlavní centra, ale víte, já jsem nikdy neměl tušení, že právě tady v tomto kraji se zachovalo tolik, dá se říct, tradičního ducha života, tak to je pro mě takové milé překvapení. Máte nějaký vztah k řece Sázavě? No tak víte, můj první tramp vedl na Sázavu do oblasti Letče nad Sázavou, teda tehdy nebylo vůbec krásné počasí. Myslím, že když někdo tvrdí, že se nevydařilo léto, tak se nevydařilo, ale konec toho trampu byl opravdu hezký, takže v tomto smyslu Sázava má místo v mém životě. Je důležité vracet se k tradicím? Tak já bych řekl, do jisté míry musím zastupovat tuto tradici a říkám, že tradice je zdrojem života, ale nesmíme zaměnit tradici za tradicionalismus. Jo? Tradice, o ní se říká, to byl velký anglikánský duchovní pozdější kardinál Newman. Tradice je živá víra mladých a tradicionalismus je mrtvá víra, která už zemřela otcům. Takže já myslím, že musíme mít odvahu, jak si přistupovat k životu na základě současnosti, ale vážit si všeho krásného a hodnotného, co bylo v minulosti a navazovat. Co byste popřál Sázavě? Já bych Sázavě popřál po této návštěvě, až to byl trošku i důvod, aby se našla jako výborná symbioza jak
tedy mezi národní kulturní památkou, tak duchovním centrem, kterým je kostel a fara, tak tedy mezi sklářským průmyslem a zdejšími občany, aby vždycky nalezli cestu takového tvůrčího, rozumného kompromisu, protože pak jde život dál. Jste v Sázavě v místě svatého Prokopa. Je podle vás svatý Prokop opomíjenou osobností? Je, ale já myslím, víte, že jednak tu určitá obnova cyrilometodějské a svatováclavské tradice nám pomohou, protože svatý Prokop je s těmito tradicemi hluboce spojen. A také si myslím, že i poslední vykopávky na Vyšehradě, oné byzantské stavby pravděpodobně, ukazují, že legendy o svatém Prokopovi mají víc historie než jenom fantazie. Nemáte za... Sázavy poprvé. Já si dovolím vám předat knihu, kterou naše společnost po Sázavy vydala. Ano. Třeba tam najdete místa, na která se rád někdy podíváte. Je to taková retrospektiva Sázava 100 let poté, místa zhruba, jak vypadala před 50 až 100 lety a v současnosti. Před těmi 50 lety to byl ten tram. Tak. Před víc než 50 lety. Hezké čtení přeji. Děkuji.